Proč ses rozhodla podpořit SPD? Protože mají dobrý program a líbí se mi jejich názor. Jmenuj tři dobré vlastnosti Tomia Okamury. Pracovitý, je to pitbull a hlavně si stojí za tím, co říká. Pravice nebo levice? Ani jedno, ani druhý, protože každý má něco dobrý. Kam bys jela radši na dovolenou, Španělsko nebo Turecko? No tak rozhodně Španělsko. Nejhorší hláška jednoho z tvých hejtrů? Rasistka, xenofobka, pornospěvačka. Kdo je ti nejsympatičtější, Havel, Klaus nebo Zeman? Jednoznačně Zeman. Čeho ve svém životě nejvíc lituješ? Že jsem se nedala dřív na focení, protože mě to strašně baví. Jak bude podle tebe Česko vypadat za 10 let? Myslím, že bude víc rozkradený a malinko i černý. Mělo by Česko vystoupit z Evropské unie? Rozhodně, včera bylo pozdě. Církevní restituce ano nebo ne? I když jsem katolík, tak ne. Nejkrásnější místo v Česku? Mikulov. Čím tě naposledy potěšil tvůj muž? Když mě začal podporovat ve focení. Jak se snažíš chránit naši planetu? Tím, že šetřím vodou, protože voda bude jednou strašně drahá. Co tě dokáže v televizi zaručeně rozčílit? Lži, pokrytectví a překrucování. A na co by si se zeptala ty mě? Jak to dělá, že máš tak krásný vlasy? Mám skvělého kadeřníka.